Servus lidi, vítám vás u 12. dílu z naší EU5 série, no a dneska to bude klasicky extrémně nabitý, protože budeme zdolávat 3 mazlíčkovské bose a zároveň i nějaký podzemka, ale tohleto video je ještě v něčem speciální, a to tím způsobem, že je to naposledy na pravděpodobně velmi dlouhou dobu, co natáčím v tomhletom svým dětským pokojíčku, tak jako už třeba 8 let v kuse, pokud nepočítám svoji Erasmus pauzu, protože už za pár dnů se stěhuju do Vídně, tohle je poslední video, který tady celého to prostředí vyjde, a potom, jakmile zařídím prostě všechny potřebné věci, třeba internet, tak začnu zase natáčet a hlavně streamovat z Vídně. Takže to jenom tak na začátek, a my teda máme dneska spoustu práce, ale ještě než se to pustíme, protože tenhle měsíc nevychází video, nebo nevyšlo video se z 15, tak bych chtěl poděkovat všem svým členům, a jmenovitě členům Tryhard úrovně, a to sice Lukvásovi, Kubovi Švajdovi, Gilmákovi, Radimovi 5275, Peťovi Kmetovi, Vovkovi, Vlčákovi, Davidu Hendrichovi, musím polknout, Řepovi, Marinovi, panu Hvězdičkovému, Dogesovi, doufám, že se to tak čte, že jo, kámo, Doges, pamatuju si to dobře, doufám, Tomíkovi, Filipovi Novákovi, Dominikovi, Dalamandamovi, Jesusovi, Vexovi a Jakubu Kinčlovi. Zároveň děkuji i těm, kteří mají tryhard členství darovaný ode mě, a to sice Eluxerovi, Peckovi Lmao, Pecka Lmaovi, tak asi to je, Pecka Lmaovi je asi lepší, Pavlovi Klupovi, Matuovi, Rudému, Jehličí, Denisovi, Varče Rulíškové, Míše Šmídové, Sabině Taberí, doufám, že to skloním správně, Lakimu a Andrejce Čechákové. Samozřejmě, kdybyste nebyli aktivní na streamech, tak by vám ty členství darovaný nebyly, takže děkuju vám za to, že si se mnou chodíte na streamy povídat. A v neposlední řadě extrémní dík patří členům Pay2Win úrovně, a to sice panu B, tak se mi to líbí, panu B, boosterovi a potvůrce. Děkuju vám moc krát, doufám, že to nepovažujete za úplně vyhozený peníze. Připravuju pro vás video, o kterém už jako mluvím, a bude toho mít minimálně pár dnů, čistě jako exkluzivní členský content, a to sice drunk video s kamošema z chalupy, a na základě vašich reakcí se pak asi rozhodnu, jestli ho dám online i pro zbytek diváků, anebo zůstane raději pod pokličkou. Každopádně to bude asi až příští týden, protože teďka to mám fakt hodně kvůli tomu stěhování. Tak omlouvám se za kratší nebo za delší úvod, a teďka už se do toho pojďme podívat. Mrkneme nejdřív na novinky, protože sice byly streamy z EU5, ale dlouho nebylo video. Takže správce arény, už skoro full platina, poslední dvě atrakce chybí, a už jsem na 3 decilionech, takže za chvilku to bude, se dostaneme na ten řád, kde už toto je extrémně pomalý a asi se tam na chvíličku zasekneme, ale s tím se samozřejmě počítá, proto tu platinu dělám. Pozice aktuálně 46, což je bída, je to z toho důvodu, že furt nemám full černý gemy, ačkoliv jsem na tom neděli na streamu nechal asi 15 hub, tak mi za těch 15 hub nepadl ani jeden, což je extrémně smutný. Tady všichni už jako full černý gemy mají, takže to je ten důvod, proč já ztrácím. Hodně z nich má i jakoby ten třeba zrovna ne, ale typický špída trend, anebo můžeme si ukázat třeba zombieho, tak ten má prostě 450kový černý gemy, zatímco já mám 300kový, protože má prostě vyklikaný důl jako na 15. úrovni, což si vůbec jako ani neodvažuju představovat, kolik to stálo huby, jinak ty budovy pevnosti poskypovat a hlavně natěžit to. Oni teda mají mnohem vyšší, on má snad už 40% na černý gemy, což je kurně hodně, ale zároveň ten skip je stojí třeba 60 hub, takže nepříjemné, každopádně to je důvod, proč mám tak špatnou pozici teďka, a hlavně co nás, počkej, svítky, nějaký nový svítek, a bohužel až zítra, nevadí prsteny, to bych tady mohl hodit, aha, to není prsten vlastně, fakt, už tady mám jako spoustu věcí z tornáda, který bych rád propláchl, a čarodejnici mi tam furt nechce hodit. Každopádně, co je dneska velkým naším úkolem, je zdolání aktuálně 2 mazlíčkovských bosů, a to v zemi a ve stínu. Každopádně ještě na konci videa, tohleto video bude rozdělené do kapitol, to jste si asi všimli, a na konci videa bude ještě jakoby druhá část, kterou budu točit zítra, kde budu zdolávat přilbos kvosta, případně ještě nějaký pozemka, který bych nezvládl vyklikat dneska za těch pár hub, co tady mám, a zkrátka tak. Takže dnešní video bude tím, že to je poslední video,
tady z Brna, tak bude opravdu nabitý, takže doufám, že mu dáte like, protože to je rozhodně potřeba. Tak, mrkneme se asi nejdřív do země, tam by to možná mohlo být o trošku jednodušší, hlavně co se týče bose, takže osinička na úrovni 100, zároveň pískovník na úrovni 100, takže to tam dává ještě bonus za dva mazlíčky. Tady na kořenomlata by se měli mít jako pěkných pár procent, takže to by neměl být žádný problém zdolat do, dejme tomu, 20 hub. Já tu budu pušet enter, protože tady asi opravdu jako není potřeba se na ty souboje nějakým způsobem koukat nebo je komentovat, obzvlášť když osinička je lučišník. A dali jsme teda na 18 zub, myslím si, že šance byla nějakých 7%, takže to je tak nějak plus minus, tak jak to mělo padnout. A tady na obrotama, pokud si dobře pamatuju, tak by měla být šance nějaký 2%. Něco takového, něco kolem 2%, což je fajn, mám Glada na 13 a všechny mazlíčky, který jsem jakoby mohl najít, tak mám nalezený. Samozřejmě za 3 dny je září, bohužel, můj první pracovní den ve Vídni, takže point je ten, že bude podzim, ne kalendářně, ale v Shakesu už začíná podzim, takže bych mohl najít jako dalšího mazlíčka skoro v každém elementu a bych měl ještě jako trošku větší jednak bonusy, jakoby bonusy svých statů, ale hlavně, aby ti mazlíčci byli lepší, což, nebo tady ten, ta osinička, abych měl ještě větší šanci, ale na to se mi čekat nechce, protože tady každý ztracený den velice, velice bolí. Takže doufám, že se mi povede tady obrotlama zdolat na nějaký rozumný počet houbiček a pak samozřejmě ještě na to, že tam byly nějaký 2%, tak ty kokos jako vůbec se mu nechce, no. Mám asi trošku smolíka pacholíčka, ale to se nedá nic dělat, bohužel tady smůla ve hře se mě drží už několik dnů, tak doufám, že to časem zlomíme, hlavně potom na legendární podzemku, doufám, že smůlu mít nebudu. 252 tisíc, jasně, to jsme, to jsem taky ještě potřeboval vidět, rozhodně, bez toho by to nešlo. Come on, já chci, aby mi byly nějaký huby na podzemka. Prosím, prosím, smutně koukám. No. Tak obrotlam, moje osinečka je nějaká trošku slabší dneska, obrotlamovi se teda vůbec nechce. Aby nám vůbec ty huby stačily, jo. Já jsem doufal, že to zdoláme ještě jako pořádných pár podzemek a je dost možný, že jako ne, no. Že by tohleto video bylo dokonce na tři části. Je úterní část zdolávání těchto mazlíčků, středeční část zdolávání ve světle. Ty vole, to už je teda jako ale mega drahý. What the f? A čtvrteční část zdolávání podzemek. Já jsem ho furt nedal? Ty vole, tak to je hrozný. Jako 2%, promiňte. To je, já je tam jako úplně nevidím. Ty kokos, no. Já zostávám bídu, zase budou všichni smát v cechu, ach jo. No nic, dáme teďka do 400 houbiček a pak zkusíme jít do toho stínu, tam se třeba bude mít větší štěstí, no, ale tam je jako boss lučišník, takže tam si myslím, že ta šance je ještě menší. Nevím, co ty se Fetulus vypočítali, ale ty jako, tohle teda 2% šance rozhodně není, nemám teda jako brutální smůlu, no, těžko říct. Tak, poslední, bohužel zatím nic, takže mrkneme ještě do stínu, tady s Rysotisem pekloškleb by zase měl být jako na pár houbiček, zase nějakých 5-6% šance, tak doufám, že ani tady to neselže, nebo že tady to aspoň neselže. Ale jako obecně to vypadá, že v těch mazlíčkách máme jako menší šance, než mi vypočetli Sofetulus. No, tak to nejsem, to nemám vůbec radost. I ten, já jsem to video ještě neříkal, už jsem tady zdolal teda s Hryzopavem Hydroděse. Podle Sofetulus byla šance 0,14%, a to znamená, měl padnout přibližně, jakoby statisticky, na 700 houbiček. A padl nakonec na 1080, což je teda jako o hodně víc. A zatím to vypadá, že celkově ti mazlíčci, jako ty reální šance, tam jsou trošku menší, takže úplně nevím, co si s tím počít, no. Každopádně jdeme ještě na Jeduhada, level 75 jenom, omlouvám se. Uvidíme, jestli to bude aspoň trošku líp než v té zemi, ale jak říkám, no, tady je to lučišník a já se trochu bojím, že to bude ještě horší. Ale jo, ty kokos, tak tady byla šance asi 1% a Jeduhada jsme dali teda velmi rychle, tak to mám radost. Tak zkusíme teda ještě tu osinečku, teda toho obrotlama zdolat osinečkou. Doufám, že už se trošku zpamatuje holka po tom, co viděla, jak dopadl, jak se to má dělat ve stínu. Protože jako s lukem zdolávat vara, neměl by to být problém, a to ani potom, že co vary vlastně vylepšili tím, že jim přidali brnění, bože všem klásám přidali brnění, jakoby mazlíčkům, který dřív neměli, protože to bylo zabugovaný, a varům to samozřejmě jako prospělo nejvíc, protože mají brnění 50%, že jo. Ale, dobré, no tak jakože, nechal jsem na tom trochu víc hub, než jsem čekal, ale tak zase ten, tady bylo asi 1% a padl na pár hub, tak je to, bylo to trošku dražší, ale dejme tomu. A my si je možná rovnou můžeme najít tady v tom videu, uvidíme, jakože doufám, že vás neurazí, že teďka si odklikám třeba touhu, ale možná to, možná nejdřív můžeme dát podzemka, pak si odklikáme touhu a pak tam bude prostřít na ten druhej, vlastně druhej den na to zdolávání tady ve světle, a to jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Mělo by tam být jako 3% šance, takže uvidíme.
Tak, tady asi začneme paní Brigitkou, mám na ní asi 0,6-0,7% šanci a pak nám jakoby odemkne cestu k dalším dvěma protivníkům, vlastně Jonu Snowovi a rudé dámě, pokud se nepletu, na který máme asi 2% šanci, takže by to bylo fajn, protože 900 milionů expů dohromady, to by udělalo skoro level 339, který by se pak museli něčím dodělat, já se dovolím napiju kávičky. Bohužel to je mák, takže to je trošku problémek, určitě by se hodilo, kdybych měl zase jako full černý gemy, ale jak říkám, dostal jsem trošku vyškoleno od hry, takže se nepovedlo úplně. A doufám, že by tak do 200 houbiček ideálně mohla padnout, protože docela už jsem ji nakrmil i na streamu v neděli, takže to, pokud jste byli, tak jste viděli, že už jsem jako statisticky už by měla být dávno dole, ale bohužel zatím se drží. Nedovedu si vysvětlit, jak je to možné, ale drží se. Zkusíme třeba do 200 houbiček a pak nějaký jiný pozemko zase, ale prosím, já bych rád aspoň jako něco udělal, nějaký levík dneska. Ne, prostě, teď fakt jako v té hře teďka nemám štěstí, no, posledních pár dnů. Jestli se mi kompenzují všechny ty roky, když jsem relativně štěstí měl, tak se obávám, že tady ta krize bude trvat ještě dlouho, protože jsem toho... tady jsme dali dráčka, tam byla asi 2% šance, takže to je v pořádku, jinak ve skínu už nic jiného nedáme, protože kdyby se mi mělo vykompenzovat všechno moje jehovistické štěstí za všechny ty roky, tak ty vole... To bude hodně smutné. To ani když budou dvě zbraně na legendární podzemí, tak mi žádná nepadne za 10 000 hub, ty vole, pokud by se to mělo všechno vykompenzovat. Tak, tady můžeme ještě dávat Rona, tam by měla být nějaká 1% šance, ale je to fakt zbytečný, jako ta Brigita, dáme třeba do 150, jenom kdyby náhodou, ale bohužel to jako zase mák, takže nám tam žádný Demon Hunt 3 healy nepomůžou, protože se prostě healovat nemůžu. S vámi se pak ještě podívám, kolik jsem dal healu na toho draka, protože tam si myslím, že jsem byl MVP totální a že jsem jich jako pár dat musel, bohužel tady nám zase podzemko nepadlo, nedá se svítit. Jo, tady. Tak. Chápu. Musíme se bohužel koukat na celý souboj, protože když kliknu na příští souboj, tak to úplně nefunguje teďka. To by mohli teda opravit. Ono to dobře funguje ve světlých podzemkách, ale ve stíny, teda jak tam je víc pomocníků, tak vůbec. Healy číslo 2. To mi neříkej, že... No tak asi... Tak 3 healy, jo? I kdyby 4. Ok, 4 healy. Tak to jsem teda čekal, že to bude ještě větší parádička. Nevadí, důležitý je, že jsme ho dali. A teda ještě pojďme se vrátit k té Brigitě, protože ta nám opravdu jako odemkne velké možnosti, pokud tu teda zdoláme. Arena už dneska nebude, že? Dobrý, takže dneska už houby počkej za 15 hodin, dobrý. Tak to jsem v pohodě. Jsem dneska stával brzo, protože ještě než odjedu do Rakouska, tak jsem byl na dentální hygieně. Takže jsem spoko. Moje zoubky jsou fresh jak winter fresh. Tak co, prosím, já to nechci takhle jako nudně komentovat, jakože prosím, smutně koukám, ty vole, ale co na to jinýho mám říct, když ta šance asi 0,7% a už požrala třeba 500 houbiček, pane bože, čo to je? Tak krásný rozpil na ní mám, ty vole, na všechny mágy a prostě nepadá to ani za boha. Schválně mi napište do komentářů, jestli si někdo pamatujete, jak mě skinná Brigita vyškolila na S15. Myslím, že to byla S15. To bylo jedno z nejhorších videí a největších failů, jaký jsem kdy zažil. A to už je třeba 4 roky zpátky. Takže jako kdo si to bude pamatovat, tak toho jako hodně scením, takzvaně, protože to už je fakt dlouho. A ty vole, my fakt nedáme dneska. Ty vole, tak to je v prdeli. Tak zítra. Nedá se svítit. Dneska asi nic nebude, řekla hra. Takže pokračování zítra, teda pro vás teda ještě jako další částky tohoto videa, akorát já si teďka zkusím najít nějaký ty mazlíčky. Výhňopoušť a hnilohovost, že? Výhňopoušť a hnilohovost, tak pojďme na to. My jsme asi velký expy. Výhňopoušť a hnilohovost, jako bylo by fajn, aby padly už dneska, ale víš, budu se snažit, budu brát každý quest, který mě do té lokace pošle, ale... Když se to jako nepovede, tak se nedá nic dělat. No, tady se vezmu expy teda s dovolením. Když nevím, jestli to bylo chytrý. Výhňopoušť a hnilohovost, jasný. Špínokraj, no jako pěkně mi tam padaly ty questy, který potřebuji najít. Hnilohovost, OK. To by bylo, kdyby mi teďka padlo na první pokus, ty kokos, to bych čuměl. To by bylo trošku štěstíčko, co si budem. Tak,
Víňopoušť, ne vole, tady Špínokraj nějaký, to mě vůbec nezajímá. Víňopoušť a ten vole, já vím co, tak já už to nedokážu vyslovovat, ale nebojte, myslím na to, mám to v hlavě, akorát to teďka už to, musím to vidět, abych to si vzpomněl. Tak, jedu, dělej brácho, Stínohory, Hnilohovost, let's go. Ani Hnilohovost nešel na první pokus, nevadí, ty vole, co to je tady, jakože já chápu, že ti bossové tam jako fakt potřebujete Výhňopoušť, ale s botama, takže tam ani není šance, že by to padlo, bohužel. Gnarogrim, to nic, to je Maskorský plán, je takhle Stínohory, Vodostrov, Tesákovy hory. Taky není úplně to, co chci, Majervin, Černý les, Výhňopoušť, let's go, a pojď! Bohužel. Pouze vodní švestka, ale nikoliv mazlíček, další Hnilovost. Jako, padá jich tam hodně těch lokací, ale prostě mi ty mazlíčci nechcou padnout. Pane bože, kdo to kdy viděl? Hnilohovost a Nevermoor, to je hodně špatné Hnilohovost, ale beru, ne, prostě nepadne. Další Hnilohovost, kámo jebe, WTF, si dám ty vole relog, ta hra vůbec netuší, vůbec neví co se děje, vůbec neví, že už to můžu dávno najít. Nevermoor, Majervin, Stínohory, Jejda, Mané, to není ono, protože Nevermoor nepotřebuju, fuck. Puklý kaňon, díky táto, Vodostrov, bla. Vezmu asi XP, ne? Jo, vezmu XP. Puklý kaňon, Špínokraj. No hrozný. Oskorský, vezmu tady krátký quest. Nevermoor, Sever of Nevermoor, taky bomba. Dvou a půl minutovej, Prasopustina, Mrtvostrov, Majervin. To nejsou ty kombinace questů, kam chci chodit, jo, nebo to nejsou ty lokace. A rozhodně nechci 10-minutový quest. Temnoles, Tesákový hory. A bože! Vodostrov, Tesákový hory. Na Vodostrov je krásný. Krása střídá nádheru, akorát, že vůbec. Ty vole, to teď už řekám. Aby ta hra nemusela to připojišťovat, že mi nepadnou mazlíčky. Cí, tak mi tam nedá ani to lokace, ty vole. Clever, ale já se nedám. Husto džungle? Ne, Hnilohovost. Ne, Husto džungle, vole. Hnilohovost a Výhňopoušť. Já vím, nesnaž se mě odrbat, hro, já to mám moc dobře najetý. Tak, ne, prostě kámo, no tak ještě jsme, Výhňopoušť chci, ano, Výhňopoušť chci, takže Výhňopoušť zkusíme, prostě to nepadne, pane bože, Temnoles nechci, ach jo. Bažina, Temnoles, Výhňopoušť, tak pojď už, come on, co se to děje? V další Výhňopoušť, let's go, ty vole, konečně nějaký mazlíček, brácho, paráda, takže jednu hada máme, bomba, a teda ještě druhý je Hnilohovost, tak pojď, no, teď mám vole další Výhňopoušť, děkuji, pojď ještě Hnilohovost, kokos, ať tě máme oba, ať aspoň tohleto v tom videu vyjde, Výhňopoušť, děkuji táto, fakt nepotřebuju, no. Ne, prostě Hnilohovosty dneska nejsou, došly. V Hnilohovostu se nic neděje, není potřeba tam dělat výpravu. Severo, Výhňopoušť, jasně, Výhňopoušť teďka, ale tři prdele Výhňopouští, není problém. Tesákovy hory, Vodostrov, Nevermoor, no tak a budeme mít poslední tři questy. Tak to už asi nevyjde, kámo, poslední pokus. Milion a půl expu na tom spálím, tak pojď brácho, let's go. Prosím. Ne. Ach jo. Tak bohužel, jeduhat padl, ale obrotlám, já nevím kolik bylo, třeba 3-4 pokusy, bohužel nepadly. Kurňa. Ach jo, zkusíme teda toho ještě Rona. Nebo, a počkej, tak to jsem úplně prosral tady ten free pokus, gratuluju si Davide. Tak, můžeme si rozklikat tady za pár goldíků výdrž. Tam bude za chvilku za okrouhlení, než to musím sledovat bedlivě. Dáme si tady portálek, ale je to mák, takže bez šance, aby jsme dali jako na jedničku. A tady zkusíme teda ještě Rona, 1, 2. Dělej brácho, 3, 4, drol, nic a Brigitka, bum, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a bum, nic. Takže zítra bude pokračování, teda zítra, prostě střih a přesuneme se do další části videa. Další den je zde a s ní i další část tohoto videa. Nebudu to nějak rozpitvávat, pro mě sice uplynulo 24 hodin, ale pro vás ne, takže rovnou se můžeme podívat na další část tohoto videa a to bude zdolávání Vševiděla. Přilbo z kvosta vše vidělem, tak to je správné skloňování. Sefetools ukazují šanci 3,4% s tím, že mám teda zkompletovaných 13, pokud se nepletu, ne, pletu 14 mazlíčků, Gladiátora na 13 a
Uvidíme, jestli se teda nepletou, pokud to bude všechno v pořádku a padne na pár roubiček, tak to bude zdaleka nejlepší taktika do světla a já už vidím, že mu dávám docela dost solidní kritky, takže si myslím, že je to opravdu jen otázka toho, musím mu dát 3 kryty a on mi kryt nesmí dát, to je v zásadě všechno, co se musí stát. Možná dokonce mi může dát jeden kryt, můj mazlíček alias vše viděl musí začít a dát 3 kryty a může možná první ránu kryt dostat. Ale to je tak nějak všechno, takže opravdu ta šance by tam měla být docela velká, těch podmínek pro úspěšné zdolání tam není tak moc, takže uvidíme, začínali jsme pokud se nepletu na 350 houbách, mělo by to padnout přibližně za 30, tak snad se poštěstí, pokud ne, pokud by to bylo za 50, pořád se nebudu zlobit, pořád je to skvělá taktika i pro třeba free to play hráče a je to tak, takže vážně na pár pokusů přijde skvěle spadlo, což je úplně insane, protože samozřejmě jednoročně nedám. Ale vlastně, já si teďka odemknu přilobost kvosta a toho, když vylepším na úroveň cca 80-85, tak si jim zdolám bose, což mi odemkne možnost vylepšovat všechny mazlíčky na úroveň 200. A bude to akorát tak v době, kdy tady hydroděse, ok, možná o den nebo dva později, kdy tady hydroděse už budu mít na stovce, takže prostě jeden nebo dva dny počkám a budu ho dál vylepšovat na 200 s tím, že tady rovnou pojedu prostě mazlíčka, který je ekvivalentní bosovi, to znamená v zásadě bose. Podle mě to je úplně... Fakt je to úplně insane, jsem rád, že jsem to takhle rozjel. Popravdě si moc nepamatuju, kolik jsem měl se zvůnilem na vše viděla ani jakýho jsem měl tehdy gladá tak, ale to když tak se fetul, takže tohle je podle mě totálně top taktika na oheň. Stín prostě, zublen, rysoděs, jedu hlad, úplně žádný problém, když prostě tryhardíte pod světí, ve světle, to jsem teďka ukázal, v zemi je to prostě klasika už několik let, v ohni. Ten jsem trošku posral, záleží, jestli se vám jako streetem chce dávat drakobíra s šancí 0,2% nebo něco takového, jestli to není zbytečně drahý, přece jenom je to jenom oheň, ale já ve své pozici prostě content creatora bych určitě, to už jakoby zpětně bych určitě radši šel lítat na stovku, drakobíra na stovku a bose, tohle to je taková, jakoby... Vejvejský jsem tady zbytečně 23 kusů žrádla, na druhou stranu už budu mít vylepšenýho, že jo, nějak kudloheně, což není vůbec špatný a mi to prostě krásně vyšlo, že jsem zrovna ho odemknul a hnedka byl epic event, takže jsem ho, nebo zametání před vlastním prahem, promiňte, takže jsem ho hnedka našel, takže v zásadě dobrý a voda teda je ultimátní tady taktika Hryzoplav Hydroděs. Ale je to prostě, neviděli jste bohužel, ale je to prostě 1000 hub tady s ryzoplavem nad hydroděse, takže pokud chcete něco jakoby víc eko, protože ryzoplav je boss var na rozdíl od osinečky a tady rysoděse, takže pokud chcete něco víc easy, tak zlatožral, peřejohat, hydroděs je taková víc eko taktika, ale fakt vám to vyvejský prostě třeba 50 kusů žrádla, což tu plně se třeba berserk nebo var nebo battlemark a prostě hlavní element sílu nebo hlavní stat sílu je docela hodně. Takže to by bylo k mazlíčku, my si ještě zkusíme potom najít, až budu dělat touhu, každopádně teďka se ještě pro ty, který by touha nezajímala náhodou, což vůbec nechápu, jak může někoho nezajímat to, jak klikám touhu, tak se podíváme ještě na ty pozemky, které nám tady včera zbyly, nebo vlastně v první části tohoto videa. Rona už jsem zdolal, takže tady už žádný posun nebude, tady na všechny pozemky jsou prostě hrozně malý šance, největší šance na to brumbál a to jsem fakt jako vůbec nedával. Takže poslední pozemko, který dám, je Brigitta, s tím, že nám dneska padl svitek na první ránu, takže všichni moji pomocníci, včetně mě, mají plus 5% ke kritikům dalším, což je v zásadě možná dokonce ještě lepší, protože ty efekty se násobí, tak je to možná ještě o trošku lepší, než mít gladiátora na jakoby o úroveň výš, ale to je v zásadě jedno, prostě měli by se mít nějaký malý boost na Brigittu oproti včerejšku. První rána by byla samozřejmě lepší, ale nemůžeme chtít všechno, jsem rád, že konečně padl nějaký rozumný svitek, ještě až padne 10% expu navíc a 10% goldu navíc, tak to bude úplný banger a samozřejmě ta první rána, ale... No, teď už to bude rychle, ona dneska dovařila a už máme 28% pozbíráno, takže to by mělo být v pohodě. Tak já opravdu doufám, že s Brigittou to tady nebude největší fail století a dá mi prostě nějak rozumně, protože bych fakt rád se ještě posunul a dal toho Juna Snowa a za ním i rudou dámu, bohužel zatím to jako moc nejde, ale fakt teďka už s tím očarováním by ta šance měla být, no, výborně. Měl jsem trošku stresy, že bychom ho nedali, ale naštěstí se to povedlo, můžeme se rovnou podívat na to, jak ten souboj vypadal. Jo, tady máme ještě uloženýho Rona, tak na to se taky můžeme podívat. Chtělo to poměrně dobře, jako poměrně hodně kritiků a Brumbál je vlastně ještě těžší, takže tam ta šance je opravdu malá, jako ten pokus byl fakt jako relativně dobrý, ještě bych možná přežil jednu ránu. Ale co bych musel udělat na to Brumbála, to se mi, jo, tak to jsem úplně nechtěl tohle, to si radši ani nebudu představovat. Takže, OK. To teda byl hodně dobrý pokus, nedivím se, že to zabralo takovýho času. Prsteny asi nechám na propláchnutí, anebo buď na propláchnutí, anebo hodím do kotle, protože 10 milionů není úplně špatný, to je prostě stat a půl navíc. Tak jo,
Takže Brigy to máme za sebou a tady pak máme dvě takzvané enterovací pozemka z Jona Snowa, Aria Sněhuláka, Stínovýho vlka a následně teda i Rudou dámu. Takže doufám, že za zbílý houbičky by mohly padnout. V skutku Jon Snow padl, dávám skoro level 339 a ten by nám měla doklepnout žena v rudém, která je lučišník. Takže pojďme se na to podívat, už teďka hnedka během pár pokusů zbylo jenom 5 milionů HPček, což je jenom jako drcnutí takzvaně. A to bude asi poslední pozemko a pak se podíváme na tu hospodu, protože fakt jakoby tak tam jsou takové šance, že prostě ty houby radši budu šetřit, tak mám nějakou zásobu. Teda ne, že by 200 houb byla nějaká zásoba, ale rád bych si udělal nějakou zásobu, abych se vyjádřil přesně a korektně. Tak, ještě teda, co vám tady řeknu, než to doklikám, během to klikání je, že se mi, kámo, asi 3 hodiny jsem strávil tím, že jsem, ok, tak padl, tak to nejdřív odkliknu a pak vám to řeknu teďka vlastně a tady nám epiky padly, nejdřív to řeknu, asi 3 hodiny jsem strávil tím, že jsem se u dvou různých společností, T-Mobile a ještě jedný, snažil zařídit internet jakoby dopředu a jako po online a prostě jsem nebyl schopný u jedné společnosti to dělalo úplně hrozný brikule a nějak mi nefungovalo ověření, že jsem prostě musel skenovat občanku jakoby pro ověření a on to prostě nechtěl naskenovat českou občanku zezadu, nechápu proč, úplně to blblo, takže jsem tam nedostal přes nějaký ověření a u T-Mobile jsem se, nebo u rakouský T-Mobile jsem se normálně proklikal přes všechno, všechny jako formuláře, všechno jsem tam vyplnil a na konci jsem napsal jako svůj český IBAN a ono to napsalo, že s českým IBANem musím jít na pobočku a úplně. To jste mi nemohl napsat jako rovnou, takže nebo že tady ta kolonka tam nemohla být dřív, takže internet budu řešit až po příjezdu do Vídně, což znamená, že ho nebudu mít určitě hnedka první dny, což znamená, že livestream nějaký prostě úvodní nebude hnedka první víkend, ale pokusím se to nejdřív a minimálně potom nějaký video v týdnu vydat. Tak, helma na obratku, počkej, to je helma Navara, do pryčic. Jakoby, tyva, za 10 mega. No ale jako kuníguna by kurňa hodně potřebovala helmu a já si asi nechám a bude to první věc, kterou teďka propláchnu vlastně zítra a doufám, že to padne na kunigundu, protože ta už tu helmu má fakt starou, jako starší už má jenom boty a ty jsou fakt jako bída, no a na všechno určitě nechci. OK, jo počkej, jsem prstínek dál vlastně propláchnul taky, co? A on nikdo nechce prstínek, nebo ne nějak akutně. OK, takže to by bylo, můžeme rychle mrknout na to, jak jsme, kolikrát jsme se healnuli, tady by to mohlo jít takhle, že jo, rozumně, jeden heal, druhý heal, třetí heal. OK, a žena v rudém, záleží jak moc se vyhýbala, to mohlo být jeden, nebo mohly to být dva hýly, taky to mohly být čtyři hýly. Dva hýly, OK, tak to nebylo tak složitý, evidentně se moc nevyhýbala. No a tím pádem my se jdeme mrknout po mazlíčcích, ještě to rychle refreshnu, démonova taktická vycházečka a potřebujeme teda hnilohovost, stejně jako včera. A tady máme špínokraj, ten mi včera padl hodněkrát, tak doufám, že padne pár aspoň trochu. Tady kluci určitě něco píšou, ale naštěstí, nebo ne, naštěstí nic zásadního. Takže špínokraj a la, špínokraj a počkej, ještě mám přebito výborně a ten druhej. Pane bože, hnilohovost. Zase, já vím, jak to je, jo, vím, jaký jsou ty názvy, ale nejsem schopný to tady replikovat pořád dokola. Každopádně vy víte, co hledám, já vím, co hledám, takže to je nejdůležitější a pokusíme se tady ty mazlíčky najít. Doufám, že mi tam ty Erogenion fakt ne, doufám, že mi tam ty lokace budou padat aspoň trošku často. Puklý kaňon, Temnoles, to je, ty vole, už špínokraj, to jsme špatně. To tady by jsme, v Temnolese jsme špatně. Špínokraj s botama, nic lepšího ty vole být nemůže. Tak, špínokraj bez bot, to už je, anebo hnilovost, to si děláš prdel, ne? OK. Krása, takže přilobosklost hnedka na první dobrou, tak to mám velkou radost. Jsme to taky jsme mohli nejdřív najít, abych měl vyšší staty, že, ale whatever, to je jedno. A, ale stejně teďka to je nějaký zabugovaný, že to hrozně dlouho trvá, než se vám ty staty z mazlíčku přičtou, takže je to asi jedno. A teďka teda už hledáme zase jenom hnilohovost, stejně jako včera. Doufám, že mi tam nějaký popadají a hlavně, že mi padá ten mazlíček, protože abych jako ztratil dva dny jenom kvůli tomu, že hra řekla ne, to se mi fakt jako nelíbí. Teďka jsem asi mohl vzít ten 5-minutový, ale to se nedá nic dělat. Tak tady tak jako even docela. No hodně bych se rozmýšlel, kdybych si měl vybrat mezi tady tím červeným questem a hnilohovozdem. Nevím, co bych si vybral. Každopádně zatím nám to teda bohužel moc nepadá. Byl jeden pokus, který se vlastně nevyžil. A tady ano, první hnilohovost, prosím, let's go, yes. Takže máme všecky mazlíčky, všecky bosy až na Devastora, který ho vlastně budu mít až za dlouho, takže teďka vůbec nemusím řešit. Tady jsem se ještě odemknul dva easy mazlíčky, protože do té doby, než budu zlávat z Devastora, nebude žádný mazlovský event, takže úplně jedno, kdy to udělám. A tím pádem už jsme skoro hotoví, už máme skoro hotový mazlíčky a pak už budeme jenom vylepšovat a vylepšovat a
vylepšovat další 3 roky, než budu celková úroveň 4000, což mám teďka v zásadě skoro na V45. No, ale taky mi chybí ještě 3 měsíce do 3 let serveru, takže za 3 roky mazlíčky kompletní, dá se mít a hlavně to jde i rychleji, než jak to mám já na V45, takže uvidíme, jak dlouho to bude trvat tady, doufám, že se toho okamžiku dožijeme. Děkuji vám za sledování tohoto videa, doufám, že vás bavilo, zbytek toho už doklikám prostě v off-screenu, protože to hlavní mazlíčky jsme našli a jak teda říkám, mějte prosím strpení s tím, že teďka toho kontentu bude míň a jakmile prostě to ve Vídni se ustavím, tak budu dělat pravidelný streamy prostě třeba jenom jakože to touhu a prostě pokec a samozřejmě jakmile bude nějaký content, tak to budu střílet a EU8 pořád ve hře, připravte peněženky, bude to velký, takže já taky už připravuju peněženku. Hnedka jak budu mít vybavený byt, všechny prachy půjdou do Shakese. Minimálně ty, co vydělám se Shakese. Ok, díky moc ještě za sledování, mějte se krásně a zatím čau.